Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Coach a klient. Umění pracovat a vydržet až do konce. Zajímavý článek ze života kouče stručně popisuje, co práce s klienty obnáší a že klient musí vydržet s koučem do konce, aby dosáhl svých výsledků. Jak to takový kouč vidí? To i více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.